Vítejte u dalšího podcastu Neviditelné univerzity. V tomto díle si projdeme osvojení, včetně osvojení zletilého, a následně se ještě podíváme na poručenství, opatrovnictví dítěte, svěření dítěte do péče jiné osoby, pěstounství a na ústavní výchovu. V první části tohoto dílu se budeme věnovat osvojení. Osvojení je upraveno v ustanoveních paragrafu 794 a následujících. Co je účelem neboli podstatou osvojení? Osvojení je přijetí cizí osoby za vlastní. A jaké jsou předpoklady osvojení? Prvním předpokladem osvojení je vztah mezi osvojitelem a osvojencem, jaký je mezi rodičem a dítětem, nebo alespoň tam musí být základy takového vztahu. Osvojení musí být také v souladu se zájmy nezletilého. Osvojit lze pak zpravidla pouze nezletilé dítě, které nenabylo plné svéprávnosti. Zletilého lze osvojit také, ale jen pouze v případě, kdy to není v rozporu s dobrými mravy. Více si k tomuto řekneme později. Tedy platí, že osvojit lze zpravidla pouze nezletilé dítě, které nenabylo plné svéprávnosti. Musí tam být ten vztah mezi osvojitelem a osvojencem, jaký je mezi rodičem a dítětem, nebo alespoň základy takového vztahu. Nyní si řekneme, kdo může být osvojitelem. Máme obecné požadavky a pak trochu konkrétnější požadavky. Mezi obecné požadavky patří, že osvojitelem může být pouze svéprávná a zletilá osoba, jejíž osobní vlastnosti a způsob života, včetně pohnutek, které jí vedou k osvojení, zaručují, že bude dobrým rodičem. Tedy musí to být svéprávná osoba, musí to být zletilá osoba, musí mít osobní vlastnosti a žít způsobem života, které zaručují, že bude dobrým rodičem, a zároveň k tomu osvojení musí vést správné pohnutky, které opět zaručují, že bude dobrým rodičem. Věkový rozdíl osvojitele a osvojovaného dítěte by měl být přiměřený, zpravidla ale ne menší než 16 let, tedy 16 let je minimální věkový rozdíl. Konkrétní osoby, které jsou oprávněné stát se osvojiteli podle občanského zákoníku, jsou buď manželé společně, nebo jeden z manželů, nebo partner, pokud je někdo v partnerství a pokud je rodičem dítěte druhý z partnerů, a nebo výjimečně i jiná osoba, pokud to soud povolí. Tedy manželé společně, jeden z manželů, partner, který je v partnerství a pokud je rodičem dítěte druhý z partnerů, a nebo i jiná osoba, pokud to soud povolí. Nyní si ještě řekneme blíže něco k těm jednotlivým skupinám. S ohledem na to, že občanský zákoník zakotvuje, že osvojiteli se mohou stát manželé společně nebo jeden z manželů, je tedy zřejmé, že není možné společné osvojení dítěte ze strany muže a ženy, kteří nejsou v manželském svazku, a to ani přesto, že spolu žijí, popřípadě splňují všechny ostatní podmínky, které zákon k osvojení vztahuje. Manželství je staveno výše než pouhé soužití a pouze manželé společně nebo jeden z manželů, ale furt je tam potřeba, aby to manželství existovalo, se může stát osvojitelem. Pokud s někým žijete jen takzvaně na hromádce, osvojiteli se stát nemůžete. Dále se osvojitelem může stát partner, který je v partnerství, pokud je rodičem dítěte druhý z partnerů. To se tedy týká stejnopohlavních párů a tato možnost byla do občanského zákoníku vložena až novelou účinnou od roku 2025. Ta novelizace reagovala zejména na nelogičnost tehdejší právní úpravy ve vztahu k registrovanému partnerství, na kterou poukazoval mimo jiné i ústavní soud ve svém nálezu spisová značka PLUS 7/15, kdy registrovaný partner rodiče dítěte měl uloženou povinnost se o dítě svého partnera starat, podle zákona o registrovaném partnerství, ale zároveň si dítě nemohl takzvaně přiosvojit. Na toto se tedy reagovalo tou novelizací, která umožňuje od roku 2025, aby si dítě osvojil i partner, pokud je rodičem dítěte druhý z partnerů. No a poslední skupinou je ta jiná osoba, pokud to tedy soud povolí.
Jiná osoba je zpravidla osaměle žijící osobou, která je však i přesto schopna zajistit dítěti odpovídající rodinné zázemí. Obecně je však upřednostňováno, aby dítěti byla poskytnuta možnost žít v takzvaně úplné rodině v klasickém standardním pojetí. Stranou to, že velká část dětí v úplných rodinách nežije ani v případě, když jsou biologickými potomky svých rodičů. V případě, že soud rozhodne o osvojení dítěte osamělou osobou, rozhodne současně o tom, že z matriky se vypouští zápis o druhém rodiči. Také je určitě dobré vědět, kdy není osvojení možné. Osvojení je vyloučeno mezi příbuznými v přímé linii a sourozenci. Jedinou výjimkou je pak náhradní mateřství, tedy surogátní mateřství, kdy někdo odnosí dítě pro jiného. Reaguje se tak na situaci, kdy dítě pro neplodný pár odnosí například sestra nebo matka. V takovém případě osvojení mezi příbuznými vyloučeno není. V této souvislosti je vhodné upozornit také na to, že podle ustanovení paragrafu 798 občanského zákoníku nesmí nikdo z činností souvisejících se zprostředkováním osvojení získat nepatřičný zisk. Toto je potřeba pak vykládat ještě v souvislosti s ustanovením paragrafu 169 trestního zákoníku, který zakotvuje trestný čin svěření dítěte do moci jiného. Skutková podstata pak zní: kdo za odměnu svěří dítě do moci jiného za účelem adopce nebo pro jiný obdobný účel, bude potrestán odnětím svobody až na 3 léta nebo zákazem činnosti. Tedy jak občanský zákoník, tak trestní zákoník chrání dítě a případně i ty surogátní matky, aby nedocházelo k nějakému vykořisťování a aby nedocházelo k předávání dětí k adopci, tedy k osvojení za úplatu. O osvojení pak rozhoduje soud na základě návrhu osoby, která chce dítě osvojit. Manželé případně podávají návrh společně. Soud mimo jiné zhodnocuje, zda není osvojení v zásadním rozporu se zájmy dětí osvojitele, pokud již nějaké má. Tedy o osvojení vždy rozhoduje soud na základě návrhu toho, kdo chce osvojit. Pro účely osvojení je třeba mít několik souhlasů. Souhlas dítěte, souhlas rodičů dítěte a případně souhlas manžela osvojitele. Souhlas dítěte je třeba, pokud je dítěti 12 let a více. Ledaže dítě není schopno posoudit následky, případně postup vyžadující souhlas by byl v zásadním rozporu se zájmy dítěte. Pokud je dítěti méně než 12 let, dává za něj souhlas opatrovník, zpravidla OSPOD, ale měl by vždy zjišťovat názor dítěte a brát na něj zřetel. Tedy souhlas dítěte, pokud mu je 12 a více, pokud mu je méně než 12, tak za něj souhlas dává OSPOD. Dále je nezbytný souhlas rodičů dítěte. Souhlas je vyžadován od obou rodičů dítěte i v případě, kdy třeba nenabyli plné svéprávnosti. Jsou však určité situace, kdy rodiče nemohou dát souhlas. Prvním takovým případem je, pokud rodiče nedosáhli věku 16 let. V takovém případě souhlas dát nemohou. Matka nemůže dát souhlas před uplynutím 6 týdnů od narození dítěte. Tedy souhlas je možné udělit až po uplynutí 6 týdnů od narození. Otec zase nemůže dát souhlas před narozením dítěte. Souhlas tedy může udělit až po samotném narození dítěte. Tedy pokud rodiče nedosáhli věku 16 let, nemohou dát souhlas, matka musí počkat na uplynutí 6 týdnů od narození dítěte a otec musí počkat na narození dítěte. Souhlas je možné navázat i na určitou osobu osvojitele, tedy dáte souhlas k osvojení, jen pokud osvojitelem bude konkrétní osoba. Souhlas má zpravidla platnost 6 let ode dne udělení, tedy do 6 let by pak mělo dojít na základě toho souhlasu k rozhodnutí o osvojení. Jsou také situace, kdy souhlas rodiče není třeba. První takovou situací je, pokud byl rodič zbaven rodičovské odpovědnosti a zároveň práva dát souhlas k osvojení. Druhou situací je, pokud rodič není schopen projevit svou vůli nebo rozpoznat následky svého jednání a nebo tyto ovládnout. Třetí situací je, pokud se zdržuje na neznámém místě a toto místo se nepodaří soudu v součinnosti s dalšími orgány veřejné moci zjistit ani při vynaložení potřebné pečlivosti. A čtvrtou situací je, pokud rodič zjevně nemá o dítě zájem.
tedy neprojevuje soustavně o dítě opravdový zájem a tím trvale zaviněně porušuje své povinnosti rodiče. Takže souhlas rodiče není třeba, pokud byl zbaven rodičovské odpovědnosti a zároveň práva dát souhlas k osvojení, nebo pokud není schopen projevit svou vůli nebo rozpoznat následky, nebo pokud se zdržuje na neznámém místě a nelze ho dohledat, a nebo pokud nemá o dítě zájem. Soud rozhoduje ve zvláštním řízení, je-li nebo není-li třeba k osvojení souhlasu rodiče. A tím posledním je souhlas manžela osvojitele, pokud tedy manželé neosvojují společně. Udělené souhlasy lze v určité lhůtě odvolat. Dítě může svůj souhlas odvolat až do rozhodnutí o osvojení. Rodiče mohou odvolat svůj souhlas zpravidla do 3 měsíců ode dne, kdy byl souhlas dán. Tedy dítě má delší lhůtu až do rozhodnutí o osvojení, ale rodiče mají pouze 3 měsíce ode dne, kdy souhlas dali. Se samotným osvojením velmi úzce souvisí tzv. Péče před osvojením. Předtím, než dojde k samotnému osvojení, existuje důležitá fáze a tou je tzv. Péče před osvojením. Je to klíčový mezikrok, který vlastně umožňuje budoucím rodičům i dítěti, aby se navzájem poznali a vytvořili si vzájemný vztah, který je pro úspěšné osvojení nezbytný. Jak taková péče před osvojením vlastně funguje? Co se týče nějaké časové osy, péče před osvojením může začít nejdříve 3 měsíce poté, co dali rodiče souhlas s osvojením. 3 měsíce je totiž ta doba, kdy mohou ten svůj souhlas odvolat, jak jsme si řekli před chvílí. Soud proto rozhoduje o předání dítěte do péče až po uplynutí této doby, a to na základě návrhu budoucího osvojitele. Tedy péče před osvojením může začít nejdříve 3 měsíce poté, co dali rodiče souhlas s osvojením. Po uplynutí těch 3 měsíců od udělení souhlasu se pozastavuje výkon práv a povinností rodičů, který vyplývá z rodičovské odpovědnosti. Dítěti je v takovém případě soudem jmenován poručník, kterým je obvykle orgán sociálně právní ochrany dětí. Než soud rozhodne o samotném předání dítěte do péče, provede důkladné šetření ohledně vzájemné vhodnosti dítěte a osvojitele. Posuzuje nejen osobnost a zdravotní stav osvojitele a jeho domov, ale také schopnost péče o dítě a tak dále. Stejně tak je brána v potaz osobnost samotného dítěte, jeho zdravotní stav, sociální prostředí, ze kterého pochází, dokonce i jeho etnické, náboženské, případně kulturní prostředí, a to, jestli je v souladu s etnickým, náboženským a kulturním prostředím osvojitele. Pokud chce dítě osvojit pouze jeden z manželů, soud zjišťuje, proč se druhý manžel k návrhu nepřipojil. Zjišťuje tedy, jestli ten negativní postoj toho druhého manžela nebude překážkou pro osvojení. Péče před osvojením trvá nejméně 6 měsíců. Během této doby musí osvojitelé prokázat, že se mezi nimi a dítětem vytvořil pevný vztah, který je cílem celého osvojení. Mohou také nastat výjimečné situace, ta první se týká předčasného předání. Pokud biologičtí rodiče souhlasí, může být dítě předáno do péče budoucího osvojitele i dříve než po těch 3 měsících, pokud to dovoluje zdravotní stav dítěte. Rodiče pak o předání informují OSPOD. Pozor, péče o dítě v době před uplynutím 3 měsíců ode dne, kdy byl dán souhlas k osvojení, není péčí před osvojením. Nezapočítává se tedy do těch 6 měsíců, po které musí ta minimální doba péče před osvojením trvat. Ale pokud s tím biologičtí rodiče souhlasí a pokud to zdravotní stav dítěte umožňuje, může být předáno dítě i před uplynutím těch 3 měsíců. Další výjimečnou situací je nejasné otcovství. Pokud někdo podá návrh na určení otcovství, soud s rozhodnutím o osvojení počká, dokud otázka otcovství nebude vyřešena. Podobný postup platí i pokud se objeví blízký příbuzný, který má zájem se o dítě starat. V takovém případě je potřeba vyčkat, než soud rozhodne o případném osvojení. Péče před osvojením je tedy zásadní a důležitá fáze, která chrání zájmy dítěte a pomáhá zajistit, že osvojení bude úspěšné a trvalé. No a jaké jsou následky osvojení? Osvojením se dítě stává právně rovnocenným s biologickým dítětem osvojitelů.
To znamená, že získává postavení společného dítěte manželů nebo postavení dítěte jednoho osvojitele. Osvojitelé mají plnou rodičovskou odpovědnost včetně péče, výchovy a správy jmění. Zaniká také příbuzenský poměr s původní rodinou a zanikají veškerá práva a povinnosti, které z něj vyplývaly, například tedy vyživovací povinnost biologických rodičů. Pokud je osvojitelem manžel jednoho z rodičů, například tedy nový partner matky chce osvojit její dítě, dochází pouze k takzvanému přiosvojení, příbuzenský vztah s tímto rodičem, tedy s tou matkou a její rodinou, zůstává zachován. Pokud je osvojeno dítě, které je samorodičem, účinky osvojení se vztahují i na jeho děti. Tedy následky osvojení, dítě získává postavení dítěte manželů nebo toho osvojitele, osvojitelé mají plnou rodičovskou odpovědnost, zaniká příbuzenský poměr s původní rodinou a pokud je osvojeno dítě, které je samorodičem, účinky osvojení se vztahují i na jeho děti. Co se týče zápisu do matriky, tak na základě rozhodnutí soudu o osvojení se osvojitelé zapíší do matriky jako rodič nebo rodiče dítěte. Soud také může nařídit na dobu nezbytně nutnou dohled nad osvojením. Tímto zjišťuje, jak osvojení funguje nebo nefunguje, zda je úspěšné či nikoliv. Ten dohled pak fakticky vykonává OSPOD. I v případě, kdy soud tento dohled nenařídí, OSPOD poskytuje poradenství a další služby v této oblasti. Nyní se přesuneme ke jménu a informování dítěte. Co se týče příjmení, osvojenec mladší 12 let automaticky získává příjmení osvojitele. U manželů, kteří osvojují společně, se použijí stejná pravidla jako při určování příjmení biologických dětí. Pravidla k tomuto jsme si vysvětlovali v předchozím díle. Dítě starší 12 let může udělit souhlas k přijetí příjmení osvojitele nebo si ho připojit ke svému původnímu příjmení. Tedy dítě mladší 12 let automaticky získává příjmení osvojitele nebo osvojitelů, dítě starší 12 let může udělit souhlas k přijetí příjmení osvojitele nebo si ho připojit ke svému původnímu příjmení. Osvojitelé mají také povinnost informovat dítě o tom, že bylo osvojeno. A to v době, kdy to osvojitelé považují za vhodné. Nejpozději však do zahájení jeho školní docházky. Toto může být oříšek zejména pro rodiče, kteří si osvojí, laicky tedy adoptují, dítě po jeho narození, tudíž dotčené dítě nemusí vůbec tušit, že je adoptované, tedy osvojené. Nejpozději však před nástupem do první třídy mu to musí sdělit. Odborníci pak doporučují neodkládat takové sdělení až na poslední chvíli, ale sdělovat to dítěti citlivě postupně již od raného věku a přizpůsobit příběh osvojení jeho rozumovým schopnostem, aby to pro něj pak nebyl takový šok. Osvojení je za určitých možností také možné utajit. Soud může rozhodnout, že osvojení má být například před rodinou dítěte utajeno. Učiní tak zejména třeba z důvodu nebezpečné trestné činnosti pokrevních rodičů a rizika z ní vyplývající. V závažné situaci pak může soud rozhodnout o odtajnění. Jakmile dítě nabude své právnosti, má právo se seznámit s obsahem spisu. To vyplývá z práva dítěte znát svůj původ. Tedy soud může rozhodnout, že v určitém případě má být osvojení utajeno. Přestože osvojení je trvalý právní stav, může za určitých okolností dojít k jeho zrušení. Soud může osvojení zrušit na návrh osvojitele nebo osvojence, pokud proto existují důležité důvody. Zásadní je, že osvojení nelze zrušit po uplynutí 3 let od rozhodnutí soudu, s výjimkou situací, kdy je osvojení v rozporu se zákonem. Tedy soud může osvojení zrušit na návrh osvojitele nebo osvojence, pokud proto existují důležité důvody. Osvojení není možné zrušit po uplynutí 3 let od rozhodnutí soudu, s výjimkou určitých situací. Jaké to má právní důsledky? Zrušením osvojení zanikají veškerá práva a povinnosti mezi osvojitelem a osvojencem a obnovuje se původní příbuzenský poměr. Pozor, majetková práva a povinnosti osvojence, které vznikly před zrušením, zůstávají nedotčeny. Tedy týká se to osvojence, ne osvojitele.
a majetková práva a povinnosti osvojence, které vznikly před zrušením osvojení, zůstávají nedotčeny. Zrušení osvojení má tedy účinky pouze do budoucna. Komentář Králíčkové a kolektivu příkladmo k tomuto ustanovení uvádí, že zůstávají například pohledávky výživného vůči bývalým osvojitelům, i když vyživovací povinnost zrušením osvojení pro osvojitele zanikla, případně je dítě nadále vlastníkem věcí získaných darem od bývalých osvojitelů. V této souvislosti stojí za zmínku také to, že osvojitel se také například nemůže zpětně domáhat prostředků vynaložených na výživu osvojence. Jak už bylo řečeno, účastníky řízení o zrušení osvojení jsou osvojitel a osvojenec. Pokud je osvojenec nezletilý, musí být zastoupen opatrovníkem. Účastníky řízení by však měli být i biologičtí rodiče osvojence, protože zrušením osvojení se obnovuje jejich rodičovská odpovědnost. Co se týče příjmení, tak po zrušení osvojení se dítěti vrací jeho původní příjmení. Pokud ale bylo starší 12 let, může se rozhodnout, že si stávající příjmení ponechá. Také máme ještě možnost opětovného a nezrušitelného osvojení. Opětovné osvojení znamená, že dítě může být osvojeno znovu, ale jen v několika specifických případech. Za prvé, když bylo předchozí osvojení zrušeno. Za druhé, když zemřel jeden z osvojitelů a dítě má být osvojeno novým manželem pozůstalého osvojitele. Za třetí, když zemřel jediný osvojitel nebo oba společní osvojitelé. Tedy znovu, když bylo předchozí osvojení zrušeno, když zemřel jeden z osvojitelů a dítě má být osvojeno novým manželem pozůstalého osvojitele, anebo když zemřel jediný osvojitel nebo oba společní osvojitelé. Co se týče toho nezrušitelného osvojení, tak platí, že soud může na návrh osvojitele rozhodnout, že osvojení je nezrušitelné i před uplynutím 3 let, během kterých lze vlastně to osvojení zrušit, jak jsme si řekli před chvílí. Zjednodušeně, osvojení se tedy stává nezrušitelným buď za prvé uplynutím 3 let, během kterých může osvojenec nebo osvojitel nebo oba společně požádat o zrušení osvojení, anebo za druhé i dříve, pokud o tom soud na návrh rozhodne. Dáme si tedy rychlé opáčko toho, co jsme si zatím řekli. Osvojení je přijetí cizí osoby za vlastní. Osvojitelem může být pouze svéprávná a zletilá osoba, jejíž osobní vlastnosti a způsob života, včetně pohnutek, které jí vedou k osvojení, zaručují, že bude dobrým rodičem. Věkový rozdíl osvojitele a osvojovaného dítěte by měl být přiměřený, zpravidla ne menší než 16 let. Osvojiteli se mohou stát manželé společně nebo jeden z manželů, popřípadně partner, pokud je rodičem dítěte druhý z partnerů. Výjimečně i jiná osoba. Osvojení je zpravidla vyloučeno mezi příbuznými v přímé linii a sourozenci. Výjimkou je náhradní mateřství. Co se týče souhlasů, je potřeba souhlas dítěte, pokud je starší 12 let, případně souhlas OSPODu, pokud je dítě mladší 12 let, souhlas rodičů, popřípadě souhlas manžela osvojitele, pokud neosvojuje společně se svým manželem. Souhlasy lze v konkrétně stanovených lhůtách odvolat. Co se týče samotného průběhu osvojovacího procesu, tak ten je následující. Nejprve je podán návrh na osvojení. Ten podává ten, kdo chce dítě osvojit. Za druhé, všechny dotčené osoby musí dát s osvojením souhlas. Za třetí, soud provede důkladné šetření ohledně vzájemné vhodnosti dítěte a osvojitele. Za čtvrté, poté, co dali rodiče souhlas a uplynuly 3 měsíce, což je lhůta k odvolání souhlasu, je dítě předáno do péče před osvojením. Ta trvá minimálně 6 měsíců. Za páté, pokud osvojitel nebo osvojitelé prokáží, že mají s dítětem pevný vztah, že jsou schopni se o dítě starat a tak dále, soud rozhodne o osvojení. A za šesté, osvojitelé jsou zapsáni do matriky jako rodič nebo rodiče dítěte. Osvojením se dítě stává právně rovnocenným s biologickým dítětem osvojitelů. Soud může osvojení zrušit na návrh osvojitele nebo osvojence, pokud proto existují důležité důvody, a to do 3 let od rozhodnutí o osvojení. A nyní už se přesuneme k osvojení zletilého.
Pokud chcete slyšet pokračování této napínavé epizody a máte v úmyslu ponořit se do občanského práva hmotného ještě o něco více, odkaz na celou epizodu najdete v popisku.